Většina Břeclaváků vzpomíná na kulturní dům, ve kterém se konaly plesy, představení a další společenské akce. Postupem času jeho lesk a sláva utichla, až se z něho stala vyhaslá dominanta města. Jiskru zažehl nový majitel Bohumil Vavříček mladší, který se rozhodl postupně chátrající budovu znovu dostat do popředí zájmu Břeclaváků. Marek Hřebíček a Andrea Juračková jsou hlavními tahouny rozjezdu kulturního domu. Co je vlastně vedlo k tomu, aby se do tak složité práce pustili? Nás oslovil pan majitel, pan Vavříček, jestli bychom mu s tím pomohli. Neříkám, že máme dlouholeté zkušenosti, ale už nějaké zkušenosti máme. A myslím si, že tahle budova si zaslouží, aby se vrátil zase ten lesk. A neříkám, že sláva, ale aby aspoň všichni lidi mohli dojít. Je jedno, jestli dítě, důchodce, střední věk, a pobavit se tady. Teď se tady děje kulturní léto na schodech, kde jsme vlastně obnovili už nějakou tradici, která tady byla, a chtěli jsme tím vlastně pokračovat. A co se tady bude dít? Kulturní léto na schodech plánujeme dělat každý týden, každou neděli od 16 hodin. Je to program určený pro všechny věkové kategorie. Chystáme na srpen víkendový festival, který se jmenuje Festival ve městě, kde jsou všichni srdečně zváni. Jedná se o akci na sobotu a na neděli. Bude tady nachystaný program pro děti, zpívat bude Maxim Turbulence, bude tady skákací hrát, na své si přijdou i starší věkové kategorie, bude zpívat Jiří Zoniga, budou tady i žadovjáci, takže určitě zveme všechny lidi z Břeclavi a okolí. Co pro Břeclaváky připravujete na podzim? Na podzim připravujeme pro Břeclaváky Břeclavské povídání. Je to akce, která se bude konat ve foaje kulturního domu. Budeme zvát hosty, významné osobnosti, doktory, učitele, profesory, herce. V plánu jako první je Laďa Kerndl a budeme se určitě těšit i na spoustu dalších zajímavých osobností. Bude to akce proložená i písničkami. Hlavně na podzim chystáme něco pro seniory, což by měla být šlágr paráda, kdy jsme pozvali vlastně nejznámější kapely z tohoto pořadu, které jsou Veselá trojka, Petr Pedro Hurdes, Martin Motýl, a uvidíme dál, nechte se překvapit. Jak jste mohli slyšet, Kulturák znovu začíná žít a rozjíždí akce pro širokou veřejnost. Zajímalo nás, zda si může kdokoliv pronajmout kulturní dům pro společenské akce. Opravili jsme estrádní sál, kde vlastně nabízíme teď už na plesy a všechny společenské akce přes svatby, co si kdo vzpomene. A dokážeme to udělat i na klíč, takže včetně muziky, občerstvení. Kulturní dům je tedy připraven opět sloužit k tomu, k čemu byl postaven. A nám nezbývá, než se těšit na připravované akce.